Dobré dopoledne, kolegyně, kolegové. Já bych se připojil k tomu, co teď tady na plénu zaznělo v tom smyslu, že bych rád, aby pan předseda Zach obhájil svoji práci, protože my jsme přijali jako zastupitelstvo koncepci integrované dopravy Zlínského kraje a myslím, že limitní termíny tam bylo spuštění absolutní všech těch prvků k 1.1. 2024. Takže já bych poprosil, abychom všichni zastupitelé dostali konkrétní zprávu o realizaci koncepce integrované dopravy Zlínského kraje od kolegy předsedy Zacha, protože je pravda, že sice veřejná doprava není zrovna to top téma, které lidi ve Zlínském kraji teď zajímá, ale přesto v minulém období je pravda, že uvolněný radní, který by měl to gro své práce, uvolněný předseda výboru, který by měl gro práce v rámci veřejné dopravy, nebyl. Teď takto působí, tak ať obhájí svoji práci. Děkuji.